Takže buďte vítáni a jsem rád, že se můžeme zase setkat na další přednášce z našeho SOS předmětu. Dneska budeme probírat základní věci, které jsou potřeba na to, abychom mohli vůbec v systému pracovat. To znamená, budeme hovořit o uživatelích o jejich přístupových právech, o tom, jak se uživatelé jak si zakládají, kde jsou umístěni, kde jsou jak si uloženi a vůbec prostě všechno, co s tím souvisí, tedy ne všechno, ale nějaké základní věci, které s tím souvisí. Pokud nám zbyde čas, což doufám, že zbyde, ještě si pak řekneme něco o základních typech souborů, které v systému jsou, a protože to uvidíme dneska během výkladu, a zkusíme si popsat základní strukturu kořenového adresáře operačního systému Unixového typu. Takže tedy, abychom, přestože Unix má v názvu Uni, neboli jedno, tak je to přesto samozřejmě mnoho uživatelský operační systém. To Juni byla trochu nadsázka, to jsem říkal, jako jakási ta, to opozitum vůči tomu Malty z toho Maltix. Nicméně Unix je, jak víte, už z prvních a dalších přednášek více uživatelský, více procesový, více procesorový. Prostě multi umí všecko, akorát prostě jednodušší, než býval ten Multix. Každopádně na to, abychom tedy mohli systému pracovat, musí existovat Nejméně jeden uživatel v tom systému. Systém je založen prostě na, na tom, že každý běžící proces, každý soubor v systému, cokoliv v systému existuje, je vázáno na nějakého uživatele. Takže ty uživatelé musí existovat a musíme se s nimi. Jak si seznámit a naučit se o nich trošku více, abychom mohli chápat, jak to v tom systému vlastně všechno funguje. Každý uživatel je v systému evidován na základě nějakých hodnot, které si může sám na sebe vypsat a většinou to mohou vypsat na něj i ostatní uživatele, a to jsou tyto hodnoty. Takže když teda bychom vzali nějakého uživatele, budu napsat anglicky, jsem na to zvyklý, protože e, ty zkratky jsou prostě oficiálně anglické a když to budu překládat do češtiny, tak to prostě bude vypadat úplně blbě, zejména protože když se pak budete snažit nějakou tu environment proměnou načíst, tak prostě ji musíte zapsat anglicky, česky, to prostě fungovat fakt nebude, i když vám e, operační systém chybí, píše v česky a všechno možné, ale prostě tyhle věci, jsou od jak živa, anglicky. Takže tedy, sys uživatel je deklarován dvěma údaji. První z nich je takzvaný user ID a je to vlastně charakter string, čili znakový řetězec. A pak je ještě druhý údaj, který se jmenuje UID, a to je integer, čili celé číslo, od nuly až do horní meze. Většina klasických Unixů končí na 6, 5, 5, XX, kde nebude nutně 3,5, nebo dokonce jenom na 6,5 XXX, XX protože oni některé ty uživatelé na konci používají pro speciální účely, ale znamená to, že UID mají 16-bitové. Linux lze při kompilaci kompilovat buď to s 16-bitovým nebo 32-bitovým UID a pokud by měl 32-bitové, tak samozřejmě pak budou teda uživatelů 4 GB. Nicméně to si, to si zatím nedovedu představit, k čemu by se hodilo tak tolik uživatelů. Už i těch 65 nebo 64. Giga, Kilo si myslím je pro běžné použití dostačující. Takže tyto dva údaje jsou tedy v podstatě na sebe navzájem mapovány a to se děje v takovém zvláštním souboru, který se jmenuje, jmenuje PASVD a je uložen v adresáři lomeno etc. O těch adresářích právě se budu snažit dneska ještě hovořit. Tento soubor je textový, každý si ho může přečíst a obsahuje pro každého uživatele jeho user ID, jeho UID a další údaje, které samozřejmě si ještě řekneme za chviličku. Rád bych ještě se zmínil o tom user ID, které samozřejmě teda víme, že je znakový řetězec, ale ještě úplně přesně nevíme, jak může ten řetězec vypadat. V klasických Unixech je user ID omezeno na délku 8 znaků a doporučují se pouze malá písmena. To je takový konvenční systém. V user ID dále mohou být kromě malých písmen ještě číslice a pár, ale opravdu omezený počet speciálních znaků, jako je podtržítko, takový ten Takhle, že jo, prostě to. Pomlčka nebo mínus nebo něco podobného. V žádném případě jako speciální znak nelze používat dvojtečku, středník, zavináč, ampersand, procento, vykřičník a podobné znaky pouze velmi omezený e, seznam e, pomocných doplňkových znaků jako je tedy já osobně bych tam nikdy nedal víc než podtržítko a případně to mínusko, toho cokoliv jiného tam dávat bych sebal. U Linuxu je většina e, omezení odstraněna v tom smyslu, že user ID může být i delší než 8 znaků. A e, není zde kladena žádná podmínka na to, mají-li nebo nemají-li zde být e, také malá a velká písmena, čili kaps, ši, kaps e, velký nebo, nebo malý. Ale nicméně osobně z vlastní zkušenosti doporučuji, abyste přesto zakládali uživatelská jména do délky 8 znaků a pokud to jde, omezili se na lower caps neboli malá písmena. Důvodem je, že on to ten Linux sice zvládne, uživatel se s tím delším jménem přihlásí, ale je v systému řada utilit, které vypisují uživatelská jména. Jednu budeme dneska probírat, úplně obyčejný výpis adresáře, příkaz ls s volbou minus l, neboli long, který vypisuje kromě jiného také uživatelská jména právě v souvislosti s přístupovými právy. A tam může docházet k tomu, že to nebude úplně to pravé ořechové, pokud uživatelské jméno bude nevhodně dlouhé. Totiž on ten ls má ve zvyku to formátovat do takové hezké tabulky s takovými sloupečky a pokud bude uživatelské jméno nebo user ID, moc dlouhý, nastane podle druhu utility, podle její verze, podle verze systému atd. a tak dále. Zkrátka dobře, je to velmi pestré, co to může udělat můžou nastat v zásadě dvě situace. První situace je, že to tedy vypíše to uživatelské jméno celé, ale jelikož to na něj rezervuje omezený počet znaků, obvykle jenom 8, tak to rozbije strukturu té tabulky a ty ostatní sloupečky se prostě posunou a tabulka bude vypadat velmi neapetitlich. Na druhou stranu některé utility dbají hlavně na vzhled, takže tabulka bude vypadat krásně, ale vypíše vám to třeba jenom prvních osm znaků toho user ID, a to je ještě horší, protože pak si budete říkat, tady je napsáno uživatel alfabeta ga, a teďka, co to je? A ten uživatel neexistuje. A on je to vlastně uživatel alfabeta gamma e, nebo podobně. Ono by se tam ani tohle nevešlo, tam by bylo jenom alfabeta, protože to je akorát 8 znaků a to gamma byste neviděli. A vy takového uživatele budete hledat a říkat, ale ten neexistuje, co je to za nesmysl, co mi to tu píše? Ale on existuje až na to, že má delší user ID. Takže, e, prosím vás, pěkně, jak říkám, je to vaše věc, až budete administrovat takové systémy OS,

Jak to přestalo? Ne, už to zase mluví. Osobně doporučuji spíše ty kráčí jména do těch osmi znaků a omezit se na lowercase. Zase v Linuxu samozřejmě to funguje i s uppercase a to jméno si ale systém takto pamatuje. To znamená, že když uživatel se napíše s velkým třeba prvním písmenem, tak se pak vždycky musí logovat s velkým prvním písmenem a pokud to někdo neví nebo zapomene nebo prostě to, tak pak se nepřihlásí a diví se, jak to že to nejde a ono je to tím, že prostě... No a už zase přes... To je zajímavý, vynechává to. E, že zkrátka dobře se... E, že že, že jsem občas slyšet a občas nejsem, že e, to písmeno zkrátka dobře e, musí být dodrženo. E, uživatelé zvyklí hlásit do Windows, toto to neznají, u Windows je to jedno. To nevím jestli je to chyba mikrofonu nebo nějakého dalšího přenosového řetězu. Uvidíme, budeme pokračovat, snad teda to na tom záznamu bude, anebo když nebude, tak, tak snad to nevynechává tolik, že by se to nedalo pochopit. Uvidíme. Každopádně tedy, co jsem to... A, tady je indikátor, já na něj budu chvíli koukat. Jestli to bude ještě mizet a ten indikátor bude ukazovat nebo ne. Takže tedy ten to jméno říkám, doporučuju spíše ta malá písmena. Ale je to prostě upro, na vás. Pokud byste měli klasický Unix jako různé verze těch komerčních Unixů, jako je SCO, nebo SANOS, nebo něco podobného, tam jsou víceméně ta malá písmena, doporučena velmi stroze a může to dělat nepředvídané věci. Pokud je nedodržíte, může se stát, že se ten uživatel pak nepřihlásí ani s tím velkým písmenem, ani s tím malým písmenem. Prostě, prostě třeba se nepřihlásí vůbec a budete muset, muset, ten user ID změnit. Ale to je tím, že to jsou staré operační systémy a prostě byly ještě poměrně, poměrně řekl bych, jednodušší. Tak. Takže v zásadě toto jsou dva základní údaje. No a pak ještě je tady obvykle potřeba třetí údaj, který se používá na to, aby se uživatel hlácící se do systému nějak ověřil. Standardní, standardní použití nebo standardní systém používá tedy nějaké heslo, to nemá jako žádný takový jméno a pak je tady tedy, napíšeme to jenom takhle, já nebo napíšeme anglicky, aby to bylo konzistentní, pas, word, ten nemá žádnou systémovou proměnou, protože bylo by hlou, hodně hloupé, kdybyste, kdyby si kdokoliv mohl klofnout do konzela a vypsat si uh, systémové proměné heslo uživatele, to asi spíš nebylo, by nebylo dobré. No a to je samozřejmě taktéž charakter string, Ale nutno říct, že to není jediný způsob autorizace uživatele, respektive autentikace uživatele. Lidi si hodně pletou autentikaci a autorizaci. Já, když nedávám pozor, tak si to pletu taky. Autentikace je potvrzení, že jsem to já a autorizace je ověření, že já mám právo něco takového udělat. Jo, čili to je rozdíl. Autentikuju se jako patrol a autorizuje mě systém třeba k tomu, že si přečtu nějaký soubor nebo něco, a nebo mě taky ten systém neautorizuje. Čili to, je, to jsou dvě různé věci. Tak, co jsem chtěl říct? Jo, heslo, znakový řetězec, zde jsou podmínky různé a ve většině případů můžete naopak do hesla dávat, co chcete, libovolné paznaky, no ne úplně všechny, ale většinu různých speciálních znaků, velká, malá písmena, číslice a podobné. Existuje řada názorů, jak má vypadat správné heslo. Někdo si myslí, že správné heslo má být naprosto náhodný, pseudonáhodný zhluk písmen, men číslic a speciálních symbolů, který nejlépe, abyste si nezapamatovali ani vy. Jenomže, když si ho nezapamatujete ani vy, no, tak samozřejmě si ho uložíte buď to do nějakého programu e, na zprávu hesel, že jo, v Androidu jsou jich mraky, do mobilů a podobně, nebo i do počítače. Jenomže takový program vám někdo samozřejmě může kreknout a ty hesla z něj dostat. To nemusí to být jisté, řada z nich ho má, je má enkryptované e, klíčem, který Zase znáte jenom vy, ale teďka je zase otázka, co si zvolíte za klíč. Jestli ten klíč bude tak náročný, že si ho ani nezapamatujete, tak to bude ještě horší, protože pak přijdete o všechny hesla, která jste důvěřivě do tohoto programu dali. Takže já tyhle programy radši moc nepoužívám, ale zásadně vytvářím hesla, která si pamatuju nevadí mi, že jsou dlouhá. Pokud jsou hesla dlouhá, tak je pravděpodobnost vyluštění hesla, ať už nějakou brute, force, brute force metodou, čili zkoušením prostě kombinací nějakým náhodným generátorem nebo nějakou sekvencí, případně slovníkovou metodou velice omezená. E, osobně doporučuji jako heslo minimálně 12 znaků, ale těch 12 znaků může dávat smysl. Protože pokud ten smysl zaručíte, že dává jenom vám, a nikomu jinému, tak prostě vy si heslo určitě budete pamatovat, a nikdo jiný si ho pamatovat nebude. Osobně mám rád hesla, která jsou v podstatě nějaké věty, které třeba pro mě jsou, řekl bych, nějakým způsobem významné, ale ještě, aby se to úplně jako tak nedalo jednoduše uhodnout, kdyby třeba někdo věděl, že tuhle větu mám rád, tak v té větě je ještě záměrně vytvořeno několik chybiček, třeba místo tvrdého i je napsáno měkké a obráceně. Pokud znáte pravopis a nejste si jisti, které i tam patří, chybu to neudělá, pokud si jisti nejste, tak tenhle druh nepoužívejte zajištění, ale každopádně prostě to, to, funguje, myslím si, dobře. Moje aktuální heslo do hlavní firmy má 19 znaků a je to prostě string, který si pamatuju dobře, už ho mám nacvičený v prstech, že prostě to udělá trd a je tam a, a, nezapomenu ho. A ovšem jsou systémy, k jejich správci trvají na tom, že tam chtějí velká písmena, malá písmena, číslice, speciální znaky. Víte, co je nejlepší pro tyhle ty druhy hesel? Tak například strukturní vzorce organických sloučenin. Mě chemie bavila, já si vzorečky pamatuju chemické, a už jenom takový etanol, třeba CH3CH2OH, je takové relativně slušné heslo, ale dost krátké. Lepší je použít třeba nějakou aminokyselinu, to pak už je dostatečné zabezpečení. A samozřejmě opět udělat v, té, v tom vzorečku několik záměrných chyb, změnit třeba číslici, někde má být N3, vy tam dáte třeba jenom N2 a podobně. To pak neúhodné, nikdo i kdyby věděl, že máte rádi aminokyseliny, obzvláště kyselinu glutamovou, konzumujete glutasol, kdy chodíte a její vzorec si píšete na každý roh. Tak takže pokud i, tu, i tohle trochu zvořete záměrně, tak pak už je to jistý. Nebo druhou věc, kterou občas používám, jsou příkazy do ústředen. Ústředny se programují zase takovým zvláštním jazyce zvaným MML. No a takové příkazy umí jen opravdu hrstka lidí, zvláště k nějakým konkrétním ústřednám. No a když si vymyslíte jeden konkrétní příkaz z těch dva, dvou tisíc, co ta ústředna umí, a dáte mu specifický parametry, které právě obsahují ty číslice a tak dále, ten příkaz má navíc tu výhodu, že v něm jsou znaky jako je dvojtečka, čárka, rovná se. Prostě všecko, co tyhle ty heslátoři chtějí. Takže pro vás to opět dává smysl, nebo je to smysluplný výkaz, no oni jsou spokojeni. dlouhý je to taky dost, takže i takovýhle heslo se dá vymyslet a pak používat. Takový ty hesla z těch náhodných generátorů, i kdyby generovali hesla aspoň částečně, jako řekl bych, vyslovitelná, se mi nelíbí, protože to prostě na to člověk nemá paměť a, a, jako, nevím, já věci, které nejsou logické, si prostě nepamatuju. Proto jsem neměl nikdy rád dějepis, protože letopočty nejsou moc logické a dnes si pamatuju maximálně tak zlatou bulu sicilskou 1212. -12. To je ten jediný letopočet, který mi přišel natolik jednoduchý, že mi uvízl v paměti. A kdybyste po mně chtěli uh, upálení Jana Husa, tak jsem za pět, no, nedá se nic dělat. Takže, takže tak. Takže prosím vás pěkně, to je, co se týče uživatelů. Dále je nutné říci, že v systému je nejméně jeden speciální uživatel, který odjakživa existuje a v systém vlastně jemu tak jako oddán v tom smyslu, že většina věcí v systému mu patří. To je uživatel, který, je který se vyznačuje tím, že jeho UID, UID je 0 a jeho user ID bývá root. Nicméně to user ID je naprosto nedůležité. To je prostě konvence. Pokud uživatelé s UID 0 Nazvete Anička. Bude to zrovna tak super user jako ten root, bude umět úplně všecko, bude fungovat úplně stejně, akorát se na něj budete hlásit jako na Aničku. A stejně dostanete všelu křížek, jako že jste root a tak dále. Protože, jak říkám, ty user ID jsou hlavně pro lidi, aby prostě věděli, jak ty uživatelé se jmenují a jak se zadávají. Ale pro systém je důležitý jedině to UID a prostě UID 0 je specifický tím, že je to právě onen super uživatel, čili root. A ten se značuje tím, že většina už to vypadlo, Že většina omezení, respektive kontrol tzv. přístupových práv se u něj nekoná, to znamená, odpadává, takže RUT může přistupovat k souborům, k jakým chce, a kilat procesy jaké chce, a nastavovat síťová zařízení a shutdownovat mašinu a tak dále, a tak dále. Zatímco normálním uživatelům jsou tyto krásné administrativní úkony odepřeny. Takže to je daný tím UID 0, to je naprosto specifické. Někdy se stává, že když vám vyhekují systém, tak si do té databáze vloží nějakého nenápadného uživatele, něco jako user 1 nebo něco podobného, a když se na něj podíváte líp, uvidíte, že má UID 0 a že je to tím pádem tedy root. Ta databáze je taková, to etc. password plus další soubor, o kterém se zmíním za chvíli, je taková, že pokud je tam více uživatelů se stejným UID, ale různými user ID, tak ten systém namapuje všechna ta různá user ID na to jedno konkrétní UID. Takže budete-li mít uživatele root tak, jak se patří, a pak ještě falešného routa, který vám ho tam zaimplementoval nějaký hacker, který vám vykrad systém jako Anička 1 nebo něco podobného, tak v podstatě vy třeba tohle nenajdete, že je to root, anebo si budete myslet, když, nejste, když třeba těch uživatelů je tam spousta a nezakládáte je jen vy, protože do toho systému může spousta lidí, což je u firemních systémů úplně běžný, a zakládají tam uživatele ze svých oddělení a tak dále. Takže pro vás, jako pro hlavního zprávce, to může být úplně nenápadný, že tam je nějaký uživatel, který se jmenuje třeba, já nevím, Petr Svoboda. A to, že má UID 0, což samozřejmě ten systém tam dobrovolně nenapíše, ale pokud ten hacker tu databázi hekuje nějakým, nějakým editorem, tak samozřejmě to tam napsat může, tak to je nutné, zkontrolovat, když máte podezření na průnik do systému, zda tam takového falešného růta náhodou nemáte. Takže takhle to vypadá z hlediska uživatelů. Ještě je nutno říct, že v tomto tom password je uložen user ID, dále je tam uloženo UID příslušného uživatele, Dále jsou tam uloženy věci, které jsem nebudu psát, jako je domovský adresář příslušného uživatele, neboli kde má své soubory a podobně, shell, jaký má používat ten uživatel. A pak je tam takzvaná Gekos položka, která je převzata z, historicky z nějakého jiného operačního systému, který se právě jmenoval Gekos, a ta obsahuje věci jako číslo kanceláře, telefonní číslo pro a podobné věci, které vlastně které vlastně jsou prostě důležité pro to, aby třeba ti uživatelé se pomocí toho to co mohli i vyhledávat. Protože si uvědomte, že ten systém původně sloužil jako univerzální prostě firemní prostředí, takže bylo dobré, když tam byla jakási databáze, i telefonní číslo tam je a tak dále a tak dále, aby prostě se v tom dalo najít o tom uživateli maximum. A samozřejmě jeho plné jméno, křestní i příjmení, takže to bylo všechno v tom Gekosu. Nicméně heslo tam není. E, úplně historicky tam hesla byla. Proto se taky ten soubor jmenuje Password. Je divný, že se teď jmenuje soubor password a nejsou v něm hesla, že jo? To je trochu na hlavu, ale to je daný vývojem. Kdysi dávno tam ta hesla byla, samozřejmě zašifrovaná, ale to nebránilo používat právě brute force útok, neboli někdo si přečetl tento soubor, včetně toho hesla, a pak svým programem, například Jack the Ripper, to je známý hadač hesel, prostě na to šifrovaný heslo začal útočit: zkus tohle, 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 tohle. A ta, pokud to heslo vyšlo stejně, no tak bác, ho, uhodli jsme ho. Takže, aby toto nebylo možné, byl vytvořen nový soubor, lomeno etc. Opět lomeno šedou, kde tedy je uloženo heslo a další údaje o uživateli toho autorizačního typu, jako jak často si dotyčný uživatel musí měnit heslo, jak dlouho mu může vydržet účet po té, co si nezmění heslo a ten účet se zamkne třeba 14 dní a pak se může úplně zablokovat. No, pokud si změníte, pokud se budete snažit přihlásit po té, co už vám meslo vypršelo, v této ochranné době, tak, se, tak vám to řekne, vypršelo vám meslo, zadejte si nový a bude to žít. Zatímco pokud se ani v té době nepřihlásíte, tak pak vám to řekne, že vás to nezná nebo že heslo je špatně a prostě ten účet je disablovaný a musí ho obnovit zase administrátor. A takovýhle věci, nebo je tam taky, No, zkrátka, dobře, je tam poměrně dost věcí týkajících se tady toho, jak minimálně často si musíte měnit heslo, jak maximálně často si musíte měnit heslo. Třeba například, víte, je tam taky třeba položka, jak rychle za sebou si můžete měnit heslo, a ta obvykle bývá, dejme tomu, den nebo tak podobně, rozhodně není. Normálně bo může tam být nastaveno poměrně dlouhá doba a ne, nebývá tam nula, jakože si ho můžete měnit hned. Víte proč? To je proto, že tam taky může existovat systémový pravidlo, že heslo se nesmí opakovat. Nejméně třeba pět posledních hesel si systém pamatuje a pokud budete střídat dvě hesla A, B a B, tak vám to nedovolí. A pokud vy změníte heslo na nové, a dáte tam nějaký nesmysl a pak se snažíte ten nesmysl hned změnit na druhý heslo a pak hned na třetí a pak hned na čtvrtý a pak hned na pátý a pak se vrátit k tomu svýmu oblíbenému původnímu, tím pádem se změně hesla vlastně vyhnete, tak to vám ten systém nedovolí, leda, že byste si to rozplánovali po kalendáři a každou tu změnu dělali jednou za týden nebo aspoň jednou za den, což vás rozhodně nebude bavit a tudíž to radši nebudete dělat vůbec a přejdete na opravdu jiné heslo a nebudete se snažit obnovit si tam zase to, to staré. Takže to je tedy etc shadow. Za normálních okolností tedy etc password je čitelný pro uživatele, zatímco etc shadow pro uživatele čitelný ani zapisovatelný samozřejmě není. Tak. Co bylo dále v systému zavedeno jsou takzvané skupiny. Každý uživatel musí patřit do nejméně jedné takzvané primární skupiny, respektive jinak, každý uživatel musí patřit do právě jedné takzvané primární skupiny a pak ještě může patřit do dalších skupin, kterým se říká sekundární. Skupiny tedy mají taktéž své soubory a sice Etc group a Etic G Shadow, což je pro hesla do skupin. Vy totiž můžete navštívit cizí skupinu, pokud znáte její heslo. To je takové zvláštní. Málo kdo to dnes používá, ale ta možnost zde existuje. Čili pak zde máme tedy e, group, group ID, group. Group ID, což je zase charakter string. A pak zde máme GID takto, což je zase integer, podobně jako třeba takto. Tak. Čili každý uživatel musí být v jedné primární, primární skupině. A může být v dalších skupinách a to sekundárních to, v jaké je uživatel primární skupině, je u uživatele uloženo rovněž zde v etc. password, zatímco sekundární skupiny se ukládají v tom souboru lomeno etc. lomeno group. Čili to je vlastně, ono tam není tohle, to kecám, to naprosto kecám, tam je samozřejmě pouze GID. Group ID tam není, protože group ID je v ETC group. Tak, ano, pouze GID je v password. Primární skupiny na uživatele. Ale sama skupina musí existovat v lomeno ETC lomeno group. Takže e, uživatelé obvykle bývají ve skupinách, a záleží na administraci systému. Tam, kde je systém v nějaké větší firmě, která má různé departmenty, oddělení, katedry, třeba u školy, nebo něco podobného, je typický příklad, že se prostě vytvoří skupiny podle těchto útvarů firmních a uživatelé se zapisují do primárních skupin podle toho, v jakém útvaru jsou zaměstnáni. Pokud uživatel pracuje třeba ve třech katedrách, tak ta nejdůležitější se mu dá jako primární a ty je Další jako sekundární. To funguje. Nicméně, většina systémů, které jsou dneska určeny jako desktopová stanice, ne jako server, jako desktopová stanice pro jednoho nebo maximálně několik uživatelů, nepředpokládají, že budete vytvářet nějaké složité skupinové jaksi vazby. A bude vám zpravidla. Jako uživateli vytvořena individuální skupina s group ID identickým vašemu user ID. A to bude vaše primární skupina a nebudete v žádné sekundární skupině. Čili víte, co to je? To je efektivně eliminace potřeby, aby uživatel byl v nějaké skupině. Protože ten systém to prostě potřebuje a bez toho nejede tak v nějaké skupině jste, ale jste v takové skupině, ve které jste jenom vy, čímž se efektivně to, že je to skupina, vlastně eliminuje. Prý kvůli většímu zabezpečení. Ale nemyslím si, že to je chytré a třeba osobně v mé distribuci tento, tento způsob nepoužívám. Pro normální uživatele, u kterých řeče, není řečeno nic jiného, je prostě skupina users a v té jsou všichni. Pokud je uživatel třeba například administrátorem ústřední Asterisk, která na tom systému je, tak jeho primární skupinou je Asterisk. Pokud ten uživatel třeba dělá, já nevím, do webu, tak je jeho primární skupinou APAČ a tak dále a tak dále. Čili to je, jak fungují skupiny, respektive to, že v systému tedy musí být skupiny, a jak říkám, některé takové ty desktopové distribuce pro běžné uživatele skupiny efektivně eliminují tím, že každý uživatel je prostě sám ve své skupině. A ještě ke všemu je to nastaveno tak, že do té jeho skupiny samozřejmě nikdo jiný vůbec nemůže. Čili je to omezené víc, než se původně předpokládalo. A myslím si, že je to hloupé, protože tím se ten permission system zjednodušuje pro úplně blbé uživatele, kteří nevědí, že tak Taková skupina vůbec existuje, je to asi dobré, ale pro nás, kteří už jsme si to vysvětlili nebo si to právě vysvětlujeme, je lépe ty skupiny znát a umět použít. Myslím si, že je to užitečná věc, takže proč to tímhle způsobem eliminovat? Tak, takže toto je prosím pěkně úvod. Co za údaje se tedy ukládá v databázi uživatelů, to je v souborech ETC Password, ETC Shadow a případně tedy ETC Group a ETC G Shadow. Teď bychom si mohli, pokud někdo máte, pokud někdo máte zapnutou nějakou konzoli, tady vidím pár notebooků otevřených, ale nevidím, co je na nich, možná je to dobře, že to nevidím, Eh, takže tedy eh, zkuste si napsat třeba ls minus l, malé samozřejmě, aby to vypadalo hezky, tak já nevím. Tak, lomeno je C, lomeno pa s dvojitý v d, přesně takto, jak to vidíte, zkrátka ls mezera minus l mezera a tady ten eh, soubor. A uvidíte řádek, který obsahuje řadu údajů. A hned úplně zleva tam bude něco takovéhohle. Tak, a ještě vedle bude asi napsáno root, root. Tak, zkouší to někdo? Prostě je tam jednička, to není důležité, jedničku pomíjme. Jednička nemá, co se týče tady těch přístupových práv, žádný význam, to je něco jiného. O té budeme hovořit v kapitole o file systémech. Takže tohle to tam asi je a my si to takto rozdělíme na tři části. Tady ten úplně vlevo znak, čili v našem případě pomlčka, je popis, co je to za soubor, čili file type, jaký je to druh souboru a rovnou vám řeknu, že pomlčka je takzvaný normální řádný soubor, čili regular file. Čili je to obyčejný soubor, prostě, nebo plain file. Spíš se říká plain file, ale tohle už není důležité. A ty další tři, trojice jsou právě přístupová práva k danému souboru. A to pro jeho vlastníka, pamatujte si you jako user, dále pak pro skupinu, ve které jste vy, respektive v jaké skupině je ten soubor a vůči vy, když v té skupině budete nebo nebudete, tak se to liší a pro ty ostatní, čili other. Čili user, group, other. A ta písmenka mohou, kdyby tam byla všechna, za normálních okolností být R, dvojité V, X, R, dvojité V, X, R, dvojité V, X, kde read je samo, teda R je samozřejmě read, to je asi logické, dvojitý V je samozřejmě write, a x je, prosím vás, pěkně, pokud je to spustitelný soubor execute. V našem případě tam nikdo právo execute nemá. A to z jednoduchého důvodu, ani majitel tam nemá execute právo. A to z toho důvodu, že ethical password není spustitelný soubor. Je to konfigurační soubor, databáze uživatelů, není to program, nemůžete ho spustit, to by byl totální nesmysl ho spouštět, jo? není to k tomu určené. Proto execute permission chybí pro všechny a je to dané typem souboru. A toto tedy efektivně znamená, Uživatel, to je vlastník souboru, je uveden zde. A je to tedy root. A skupina vlastníka souboru, nebo skupina, no ano, dá se to tak říct, je tenhle druhý root. Ona existuje také skupina root, ve které jsou někteří uživatelé, nebo mohou být uživatelé na úrovni, ne přímo na úrovni Ruta, ale prostě administrátoři, kteří s Rutem spolupracují a mají prostě nějaké společné úlohy na tom systému. Takže pro ně je tato skupina vytvořena, ale nutno říct, že bývá většinou prázdná. Nikdo ji nemá většinou jako primární skupinu, natož jako sekundární. No a to other samozřejmě už v tom řádku nikde popsané není. Takže to jednoduše znamená, pokud přistupuje k souboru etc. password root, tak ho může číst a zapisovat. Pokud k němu přistupuje kdokoliv ze skupiny root, tak ho může jenom číst, ale zapisovat už ho nemůže. Pokud k němu přistupuje kdokoliv ostatní, tak ho rovněž může jenom číst, ale nemůže ho ani zapisovat, ani pochopitelně spouštět. Takže tak toto funguje a na základě tedy mínus l, l na základě znalosti vašeho vlastního UID nebo user ID a na základě tohoto principu víte, co vy si můžete dovolit s tímhle souborem dělat. Pokud bychom si nyní vypsali to, eto co shadow. No, já to sem nebudu psát. Napíšu to protože já tady budu psát zase další, no, no, jsem si to blbě rozvrh. Ale to je jedno. To co shadow vypadá takto, pravděpodobně. Pomlčka, read, write, nic, pomlčka, nic, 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 pomlčka, jo, pomlčka, to tam není, to je prostě pro nás rozdělítko. Nic, nic, nic a samozřejmě opět root, root. Tak, tedy to znamená, že root... Může tento soubor zapisovat a číst, ti ze skupiny růt už s ním nezmůžou vůbec nic a ti ostatní samozřejmě taktéž ne. Takže to znamená, že nemají ani čtecí, ani zápisové, ani, ani exekutivní právo. Můžeme si to ověřit. Zkuste zadat příkaz CAT. Což je v podstatě relativně mocný příkaz, který umožňuje slučovat soubory, takzvaně concatenate, proto se jmenuje cat, ale v jednodušším případě se dá použít pro výpis jediného souboru na obrazovku. Takže napište cat lomeno etc lomeno pasvd a měli byste vidět řádkově orientovaný textový soubor, kde úplně první položka bude právě user ID, za ním bude dvojtečka jako oddělítko, za tím bude UID, pak budou, ne, pak, no, ne, tam bude pak ještě X, což je, že tam právě má být heslo, ale není tam heslo, pak tam bude UID a GID a různé věci, pak tam najdete domovský adresář a úplně poslední položka vpravo je shell, který se vám má spouštět, když se přihlásíte. Podstatný je, že se vám něco vypíše. Zkoušeli jste? Vypsalo se? Jo, je tam někdo? Dobrý. A teď si zkuste to samé s tím souborem lomeno šedou. Samozřejmě předpokládám, že nejste růd. Pokud jste růd, tak se vám to podaří taky. Měli byste dostat Permission denied nebo přístup odmítnutý, já nevím, v jakém jazyce se to s vámi baví, ale každopádně byste neměli mít možnost si ten soubor přečíst. Takže to je uh, tento princip. Ale teď pozor. Jo, ještě mám jeden nápad. Vypište si ls minus l a místo tady toho je to, co tam dejte, lomeno bin, lomeno ls. Čímž to pádem, příkazem ls si vypíšete samo ls, ono se takřka jistě nachází v adresáři lomeno bin. O tom budeme dneska hovořit o těch adresářích ještě. Zkuste si vypsat lomeno bin, lomeno ls, a uvidíte, že tam je pravděpodobně e, nic, r dvojtečka x, r nic x, r nic x. Vidíte to tam tak nějak podobně? Přesně tak. Takže to znamená, že je to plain file, že pravděpodobně tam taky bude root, root asi vedle. E, a to tedy znamená, že to je plain file, který patří rootovi, je spustitelný, a jedině root do něj může zapisovat, ostatní ho mohou jedině číst a spouštět. Což je perfektní, protože právě kdybyste nemohli ho spouštět, tak byste si nemohli ho zadat a tím pádem byste toto neviděli. Takže je to fajn, že příkaz ls vám funguje, i když jste z hlediska systému nobody, protože nejste ani root, ani root skupina a přesto vám ls funguje. Tak, a teď pozor. Velice důležitá věc. Každý uživatel si čas od času má, může, nebo v některých administracích dokonce musí změnit heslo. Protože ho to nedovolí se přihlásit a tak dále. Na změnu hesla existuje utilita, která se nachází opět v adresáři bin a jmenuje se lomeno bin lomeno password. Je to jako co password, ale nyní je to tedy v binu. Já to sem psát nebudu, abych nespůsoboval ještě větší bordel. Čili je to normální spustitelný programek. Tak, ale teďka já mám otázku, jak to může vůbec fungovat. Vy jako uživatel, který nemá právo přístupu do co shadow, do něj přece nemůžete zapsat, ať chcete nebo nechcete. Když to nešlo katem ani přečíst, tak jak to může přečíst ten password, když on navíc na začátku po vás chce staré heslo? Proč? Kdyby náhodou někdo šel kolem vaší klávesnice a řekl by: Ha, já mu změním heslo. A změnil by vám heslo, a aniž by znal to vaše původní staré, tak by vám způsobil problém. Takže to nejde. Musí znát vaše staré heslo, aby vám ho mohl změnit. Čili změni, napřed je potřeba zadat staré heslo, neboli přečíst si ho s co šedou a ověřit, že sedí, a pak zadat dvakrát za sebou, proč? Kvůli type, prostě kvůli překlepu, protože se nezobrazuje, zadat za sebou nové a výsledkem bude, že to co šedou, se změní, protože v něm musí být nové heslo. Takže vy nyní musíte být schopni číst a zapisovat to co šedou, ale to vy jako uživatelé nejste. Takže prosím vás, buďte tak laskaví a kdo může, zadejte si ls-l, lomeno bin, lomeno vd a řekněte mi, řekněte mi není-li tam něco, co ještě jsme si neříkali a co je pro vás podezřelé v těch, ex, v těch permission položkách. Tak. Ano, ah. jako u toho vlastníka souboru není napsáno rvx. Jako bylo třeba u binu, ale je tam písmenko s. A to ještě neznáme, ale v tom asi bude to kouzlo. Pokud zde je například r dvojité v, s, r, nic, x, r, nic, x, tak to s, je takové očarované X, je na něj aplikované kouzlo, S je v zásadě execute, ale navíc je zde aplikována speciální funkce, která se jmenuje setUID. A funguje to takto, když si uživatel libovolný pustí bin passwordu, Jde tady podle téhle té permišny. Může si ho spustit? Může. Může si ho přečíst, to ani není důležitý, protože bináry lze spouštět i bez práva R. Stačí, že si je můžete spustit. Zkrátka dobře, můžete si spustit program Password. Nyní se operační systém ještě podívá. Tam je opět root, takhle. Zda vlastník souboru, náhodou neaplikoval na ten soubor ono mocné kouzlo zvané setuid, které se projevuje tím eskem. Pokud ano, tak se stane, že v okamžiku, kdy se tento program spouští, to sem napíšu radši, že je toto pas vd, a dobře, bin. Tak. tak vlastně ten uživatel, Díky tomu, že je zde ID, se stane po dobu běhu toho programu, pouze po dobu běhu toho programu, vlastníkem programu, čili rootem. Čímž to pádem může číst i zapisovat, je to co šedou, neboť jeho Neboť rutovská práva to samozřejmě umožňují. Ono, i kdyby tam bylo v té první pomlčka, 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 stejně by to růt mohl číst a zapisovat. Protože RUT je růt, to je tam daný jenom pro pořádek, aby se vidělo. I kdyby tam nic nebylo, tak RUD si to může přečíst a může do toho zapsat. Akorát editor, pokud byste použili třeba VI, když se to budete snažit zapsat, napíše attempt, nebo prostě napíše var, takový warning. Trying to rewrite write protected file. Continue. Když dáte jako obyčejný uživatel yes, dostanete permission denied. Když dáte jako root yes, nedostanete nic a file je změněn. Takže to tak to funguje. On si ten editor všimne, že tam ten write není, takže se zeptá, opravdu to chceš zapsat, nemáš, teoreticky bys neměl. Ale pokud jste root, tak samozřejmě ano, prostě force, tak ano a zapíšete to. Jo? Takže to je rozdíl. Kdyby tady to write bylo, tak se vás ten editor psát, ptát nebude. Když tam to write není, tak se vás editor zeptá opravdu uložit a když dáte ano, tak se to opravdu uloží, protože jste opravdu root. Takže tímto způsobem funguje setUID flag, který se tedy projevuje například na programu lomeno bin lomeno password. Jsou další programy, například program lomeno bin lomeno su, které to rovněž mají, které umožní po zadání rootovského hesla běžnému uživateli stát se rootem. Zase na to, abyste se mohli stát rootem, musíte být schopni eh, zadat to rootovské heslo a zkontrolovat ho. a tím pádem číst to, co šedou. A hlavně jedině root může přerodit uživatele na jiného. To normální uživatel neudělá. Vy, když jste uživatel zadaný v systému, já nevím, já třeba patrol, a když budu chtít najednou být uživatelem petrol, tak to prostě nejde, nemám právo změnit svoji identitu. Jedině root může měnit identitu uživatele, a to i sama na sebe, to jest na roota. Takže na to, aby to fungovalo, to SU, tak samozřejmě musí být také set UID. Můžete si to ověřit, že bin SU je určitě s SK na začátku. Podobná utilita je sudo, ta je trošku jemnější, ta se v systémech moderních používá víc. Ve starších systémech a v komerčních obvykle sudo není a je tam jenom SU. Pro Linux je častější používat dneska sudo, nebo sudo, já nevím, jak to čtou angláni, ale každopádně je to chytřejší, protože za v tom sudo lze specifikovat pro jednotlivý uživatele, co všechno jako root nebo jiný uživatel mohou a nemohou vykonávat. To znamená, příklad, dám uživateli právo, že dejme tomu smí resetovat zhroucenou tiskárnu nějakým administrativním příkazem, ale nesmí třeba remutovat mašinu, tomu nedovolíme. Jo A tak dále, čili prostě některé věci si ten uživatel může nějaké příkazy mu dáme a jinému nedáme. To v SU není, tam prostě, když jste SU, tak prostě jste root a můžete všecko, jako kdybyste se normálně přihlásili jako root. Já mám rád plně oprávněné sudo, které není takto omezeno a v tom případě je nejlepší používat sudo systémem sudo a jako příkaz uvést SU minus. Kde SU, takhle, SU se obvykle vždy zadává s parametrem minus, nic jiného, jako prostě pomlčka což znamená, aby vás to do toho nového uživatele, to je do toho růta, spustilo vás to jako takzvaný login shell, neboli aby vás to tam jakoby rovnou přihlásilo. Zatímco, kdybyste nedali mínus, tak to environment, čili ty proměny a tyhle všechny věci, které máte ve svém okolí, přenese do toho růta. A to je špatně, to by nemělo být. Někdy výjimečně, když víte, co děláte, tak to můžete použít bez toho mínusu, ale eh, pokud eh, chcete jenom stát se rootem, abyste dělali nějaké věci jako root, je dobré použít příkazu su minus. Případně pokud máte sudo a chcete se stát rootem, tak sudo su minus. Čili nebudete muset znát rootovské heslo, protože sudo pracuje s vaším heslem, to se vás ptá na vaše heslo, ale stane, můžete se stát díky vašemu heslu Rootem, ale samozřejmě napřed Root musel vědět, že vy jste zodpovědný uživatel, který mu to nerozbije a ten vám to sudo povolí. Jinak pochopitelně v tom sudu vám to řekne, že nemáte právo použít sudo a že vznikl incident a ten byl reportován zprávci systému. A Root opravdu dostane nějaký mail, <kým> něco jako Uh, unauthorized sudo from user ten a onen. Vidíte, unauthorized, ne unauthenticated, ale unauthorized, neboli neautorizované, neautorizovaný pokus o spuštění suda. Jo, takže sice autentikovaný, víme, kdo jste, ale neautorizovaný, nemáte na to nárok. <těk> takže to je, prosím vás, o set UID flagu a mimo jiné taky to, jak se stát, jak se stát rootem z normálního uživatele. Mimochodem, velice vřele doporučuju každému, kdo má domácí Linux nějaký, jen tak na hraní, i když je to jen tak na hraní. Zřiďte si uživatele a pracujte jako uživatel. Pracovat jako root pro běžné úlohy není vhodné, protože root opravdu toho může hodně a zejména začátečník často neví a udělá něco špatně a kilne si systém. Zatímco u uživatele takové nebezpečí nehrozí, může si maximálně poškodit svá uživatelská data, ale systém obvykle přežije řádění uživatele, ale řádění a systém přežít nemusí. Takže to je k tomuhle taková, řekl bych, poznámka. No, já mám totiž pár uživatelů, které jsem naučil Linux, ale oni byli dlouholetí Windowsáři a vždy na Windows pracovali pod administrátorem, protože prostě ty první Windows to ani neměli, ty žádné uživatele neznali a pak se objevil administrátor a normální uživatele a ten administrátor se choval jako ty běžný vidle, zatímco ten uživatel byl omezenější. Tak samozřejmě, když byli zvyklí administrátora nemít, tak v momentě, kdy administrátora měli, tak ho zapli, protože jinak ty Windows byly hloupější. No a samozřejmě u Linuxu si řekli, no takový administrátor to je vlastně root, tak já budu pracovat pod růtem. No a já jim vždycky říkám, pracuj pod normálním uživatelem. No a tam nejde tohle a tam nejde tamto. No to je správně, že to nejde. Má jít jenom, když to nutně potřebuješ. No, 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 A za, chvíli ho zase vidím, když se mu podívám vzdáleně na mašinu. Osm růtů a jednou ten uživatel. A přitom vím, že je to jeho mašina, že, že rozhodně žádných osm cizích růtů tam nemá, ale prostě je přihlášený z osmi konzolí jako root a z těch devátý jako obyčejný user. No, tak to pak je těžký s ním vidět. Tak, ale jako málo kdy to rozbije, to zase musím říct, že jako, on je natolik opatrný, že opravdu si dává pozor. A myslím, že to nikdy nerozbil, takže že by to vyžadovalo, abych mu to léčil. Často se to rozbije samo, prostě vlastně odejde disk, nebo tak to, to pak ano, ale on je opatrný, ale stejně bych radši, kdyby víc pracoval jako ten normální uživatel. Tak, vážení, nyní uděláme další pokus, Budeme se postupně posunovat v našem programu dnešní přednášky. Zkuste si vypsat ti, co můžete, ls minus l lomeno. Jenom lomeno, nic za něj. A dostanete pravděpodobně, já to sem napíšu, ls minus l lomeno. Dostanete pravděpodobně výpis o několika řádcích řádově, tak deseti, patnácti, nevím přesně. A ty budou obsahovat přesně to, co jsme zatím viděli, ale podstatné je, že na tom prvním písmenku, tadyhle, uh, tak, no, tohle už budu muset vymazat, protože jsem si to tam přepsal. Tadyhle máme D, pardon, to tam nepatří, D, že tam máte většinou D. Všude by tam mělo být D. Nic, co nemá, doby by tam být ani nemělo. E, takže je to takzvaný directory, čili adresář. Tak, no, bohužel, ale tak natočený to snad je. Takže tohle to teďka tady musíme trošku posunout. No, dejme tomu. Takže dalším typem souboru jsou adresáře. Nyní, prosím, drobná terminologická poznámka. Říkám ji vždycky. V Unixových operačních systémech máme adresáře. V jiných operačních systémech máme složky. Prosím, nepleťte si. Nemám rád slovo složka, protože v Unixu máme d jako directory. Vytváříme adresáře příkazem make directory, čili mkdir, nikoli mkdir. A vůbec, zkrátka a dobře, se tam používá termínu adresář. Vždycky studentům říkám, kdo mi u zkoušky řekne termín složka, automaticky fko a už se s ním nebavím, Protože to každý student udělá, tak to udělat nemůžu. Protože bych vyhodil všechny. A to by potom vyhodili oni mě z té fakulty. Ale každopádně držte se toho. Ono bohužel i v těch grafických rozhraních na Linuxu se mluví o složkách, protože ty grafická rozhraní. Jsou udělaná tak, aby uživatel Windows snadno přešel pod Linux a co jsou to adresáře? To neznám takový pojem. Jo, složka, no to je jasný, tomu rozumím. Takže proto i tam se česky nazývají složky a anglicky folders, ale v operačním systému a my mluvíme o operačním systému ne o jeho grafické nadstavbě. Jsou to adresáře. Zde si pamatujte adresáře. Adresáře jsou tedy speciální soubory které jsou určeny k tomu, aby obsahovaly v podstatě odkazy na soubory a jiné adresáře. Protože samozřejmě adresáře můžou být vnožené, v tom případě o tom hovoříme, o těch vnožených adresářích, jako o takzvaných podadresářích, čili subdirektory, čili podadresář. Tadyhle ten znak lomeno je odkaz na úplně nejvyšší bod takzvaného file systému, čili souborového systému toho Unixu, který se právě jmenuje root directory, čili kořenový adresář. On je to z hlediska jejich pohledu nejnižší bod, protože to ostatní jsou větve, které z toho rostou. Chápou to jako strom. A tohle je kořen toho stromu. Eh, zde slovo root, ve slově root directory, je jenom náhodou root. A neznamená to, že by tenhle adresář byl nějak význačně svázán s rootem, i když samozřejmě uživateli root patří, protože to je systémový adresář. Ale to slovo root prostě v tomto případě znamená opravdu kořenový, jakoby, že to je ten základní, ten, ten nejmocnější a nejdůležitější adresář. Čili root directory. Vše ostatní, co lze na systému najít, je pod tímto root directory někde schované v nějakých subadresářích a tak dále. A nemáme zde žádná jiná úložiště. To znamená všechno, co v tom systému je, případně k němu připojíte, případně prostě přesít removable média jako jsou flešky, CDčka a podobně, všecko se objeví někde v podadresáři v tom lomeno. Žádný C2, D2 nebo něco takového tady není, všechno je unifikované a jednotné a začíná to zde. Takže to je zase k tomuto, aby jsme věděli, co jsme to vlastně zadali. Čili ls lomeno je výpis kořenového adresáře a nyní vidíte, že v něm jsou v podstatě jenom samé podadresáře, které si probereme za chviličku. Nicméně zatím probíráme ještě ty permissions a když se tak podíváte, tak u většiny permissions tam bude r 2 V, x, r, nic, x, r, nic, x. U těch adresářů, že jo? Že je to tak. Takže teď je tady otázka, co u adresáře k čertu znamená to x? Adresář přece není program, tak by x neměl mít, že jo? Není executable. No, ono je to tím, že u adresáře mají ty permišny, Trochu jiný význam. Takže dávejte pozor, nyní vysvětlím, co znamenají permišny u adresáře. Takže prosím vás, tohle mě asi neunese, ale zkusím to. Moment. Je, ono se to. Aha, ono to má. Je to pružný, to je hezky. E, takže R znamená, že máte možnost číst obsah toho adresáře. Jinými slovy zjistit, jaké jsou v něm položky, čili soubory pod adresáře a tak dále. Čili máte možnost ten adresář lidově řečeno proskoumat. Teď přeskočím v dvojitý V. X znamená, že mohu k souborům v tomto adresáři přistupovat. A to je něco jiného, než že se do toho adresáře můžu kouknout. Ta přístupová práva jsou rozdělena. Budu-li mít R a nebudu-li mít X, budu schopen zjistit, že v adresáři se nachází textový soubor. Nezjistím, že je textový, protože budu mít u všech permišnů a podobných otazníky, protože to už je uloženo v tom souboru jako takovém, v jeho takzvaném iNode a ten už nemám přístupný. O tom souboru se pomocí ls-l -l -l nedovím prakticky nic, ani komu patří, ale budu vědět, že tam je. Nicméně nebudu schopen si ho ani ketnout, ani jakkoliv prostě aktivovat, protože nemám x, čili nemám k němu právo přístupu, a to k žádnému souboru, který v tom adresáři je. Zkrátka dobře, pokud u toho adresáře není v mém aktivním, jak si v tém sloupečku těch permissionů, x, tak nemohu z toho adresáře nic použít, ale mohu zjistit, co tam všechno je. Pokud je to obráceně, nemám R, ale mám X, tak je to zajímavé a funguje to tedy celkem logicky obráceně. Například LS toho adresáře řekne permission denied. Nezjistíte, co v něm je. Ale pokud někdo přijde a pošeptá vám do ouška, v tom adresáři je ten nový film, co ještě není ani v kinech, ale nikomu to neříkej a jmenuje se kukačka 4. .mp, 4 Tak pokud vám tohle někdo řekne a vydáte mplayer, adresář, lomeno, kukačka4.mp4, kouknete se na film, protože máte právo přistoupit k němu. Ovšem nevíte, pokud, si, pokud, si ten, pokud nemáte erko, nevíte, že ten soubor tam je, pokud vám to někdo neřekne. Když vám to řekne, můžete ho použít. Čili to je rozdíl mezi Rkem a xkem. Je obvyklé mít obě nebo nemít nic. Mít jedno z toho se používá jenom pro velmi speciální účely, protože to většinu uživatelů bude mást a nebude chápat, co se to s tím adresářem děje, že buď do něj nevidí, ale můžou na soubory z něj, a nebo do něj vidí, ale nemůžou na ty soubory. Takže budou v obou případech ošklivě překvapeni. Nicméně to tam tak je a existují scénáře, kdy zrovna tohle se hodí. Vraťme se k dvojitému V. Dvojité V znamená, že můžete provádět v adresáři změny. To znamená zakládat nové soubory, mazat existující soubory, případně soubory přejmenovávat. Toto všechno jsou změny v adresáři. Můžete zakládat nové, mazat staré, případně přejmenovat existující. Nyní nastává souhra. Permišnu v adresáři a v tom souboru, o kterém v tom adresáři zrovna e, mluvíme. Pokud bude ten soubor například mít právo zápisu. Soubor v adresáři, ale adresář sám nebude mít právo zápisu, vy nebudete schopni ten soubor ani smazat, ani změnit jeho, ta, ani ani přejmenovat ale budete moci změnit jeho obsah, protože změna obsahu souboru nemění adresář. Čili vy budete schopni si ten soubor otevřít v editoru na zápis, něco v něm změnit a zápis ukončit. Pokud zjistíte, že ten soubor obsahuje kompromitující data na vaši osobu, můžete obsah toho souboru vynulovat, prostě odstranit, pomocí, buď to pomocí editoru, ho, ne, prostě všechny řádky smažete nebo pomocí například redirekce výstupu, prostě ho přepíšete jakoby prázdným souborem. Není problém, to se vám podaří. Zůstane tam ten soubor, bude se pořád stejně jmenovat, ale veškeré informace z něj dokážete odstranit, pokud máte tedy na tom souboru právo zápisu. Naopak, pokud by tohle bylo obráceně, v adresáři budete, nebudete mít v write, a naopak, v adresáři budete mít v write a na souboru nebudete mít v write, tak ten soubor nemůžete editovat, ale můžete ho rovnou smazat. Protože smazání je změna adresáře a na tu máte právo, i když u toho souboru nebude právo na to, abyste do něj zapisovali. V write nemá. ale... Právo adresáře je v tomto případě nadřazené a pokud máte právo měnit obsah adresáře, máte právo smazat soubor v něm bez změny obsahu, prostě ho kilnout. A tudíž vy v podstatě můžete normálně pomocí RM ten soubor vymazat, ale nemůžete ho změnit. A můžete ho taky přejmenovat samozřejmě. Takže to je princip dvojitýho V u adresáře, který teda máme k dispozici jako nadřazený privilegium oproti dvojitýmu u souboru, ale jsou různá, jak vidíte. Dvojitý u souboru v adresáři vám umožňuje ten soubor měnit a dvojitý VU v adresáři vám umožňuje měnit údaje o tom souboru, včetně ho smazat. Rozumíme. Tak, to je prosím vás toto a ještě jedna poznámka. Podívejte se, jestli jste si vypsali ten dotyčný ls minus l lomeno. Podívejte se, tam někde v dolní části bude adresář tmp. Vidíte lomeno tmp? Všimněte si zase divného písmenka. Co je na posledním místě té permišny? T. To je věc, o které jsme zatím nemluvili. T je v tomto případě platné jen pro adresáře v Linuxu, v jiných Unixech platí i pro executable programy, ale nebudu se tady o tom teď zmiňovat, protože to není důležité a v Linuxu to dělá, je automatické, proto to v Linuxu není ani potřeba tam uvádět. Ale T je zkrátka od styky. Ono styky sice začíná na S, ale to už máme rezervovaný pro set UID, tak aby se to nepletlo. Tak styky znamená T. A je to zvláštní případ. Ono to TMP má vůbec divný permyšny, protože ono je RVXRVXRVT. To už to znamená, že do toho TMP mohou zapisovat všichni uživatelé. Však taky proto to je TMP. Je to adresář pro dočasné soubory které vlastně si mohou vytvářet libovolní uživatelé například při chodu různých programů na držení mezivýsledků a podobně a očekává se od nich, že po použití ten soubor zase smažou. Že sám ten program, který ten dočasný soubor vytvoří, ho po svém konci zase smaže. Pokud tam ten soubor zůstane, budiš, je váš, ale obvykle v tom TMP dlouho nevydrží, protože na systému bývají e, služby, které do toho TMP koukají a pokud je tam příliš mnoho souborů, tak ty nejstarší, například týden staré, začnou vymazávat. Takže to je v podstatě není garantováno, že soubor v tom když se ho tam uložíte, vám tam vydrží dlouho. Nicméně, co je ten flag t? Sticky flag znamená něco trochu jiného, je to modifikace těch permission, o kterých jsem před chvílí mluvil, speciálně ty permissiony dvojitý v. Představte si, že uživatel patrol si založí v TMP soubor a obsahuje, ten, ten soubor obsahuje nějaká data. Pak přijde uživatel petrol, který řekne, hele, patrol tady má soubor a já nemám rád patrola, já mu ho smažu a udělá rm tady tomu souboru a jelikož, jak víme, dvojité V znamená, že může měnit adresář, tak on může smazat můj soubor. A já, ačkoliv vím, že v tom není radno zachovávat soubory, protože to nebylo ani pět minut od doby, co jsem si ho vymyslel a on už mi zmizel, budu naštvaný, protože si říkám, no, den to tam držet mohlo, No a pak zjistím, že mi to zlomyslně dělá uživatel Petrol a budu na něj naštvaný. Takže, aby toto nešlo, máme ten flag styky. Styky modifikuje to obecné zápisové pravidlo tak, že uživatelé smějí měnit obsah toho adresáře TMP, to znamená zakládat a mazat v něm soubory, ale je tam přidaná kontrola že pokud jde o mazání či změnu jména souboru neboli přesmě, pře, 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 přejmenování, jsou omezeni na své vlastní soubory. To je pouze na takové, které mají v položce user jejich vlastní jméno. Ostatní soubory jsou pro ně nepřepisovatelné a nesmazatelné. Zase mluvím o právu toho adresáře. Pokud ten soubor v tom adresáři bude mít v write povolený, tak vy si můžete, Petrol může patrolovi ten soubor přepisovat, jak chce, protože to je změna v rámci souboru, nikoli v rámci adresáře. Ale když já si vymyslím v tom soubor, tak mi ho petrol nesmaže, protože prostě ten sticky flag mu to zabrání. Zrovna tak já nesmažu petrolový soubor, protože mi, ho, mi, to samozřejmě ten sticky flag rovněž zabrání. Takže to je to T, které tam je, které tyto funkce mění, aby se v tom adresáři TMP ti uživatelé prostě navzájem ne, nehádali a nemazali si tam soubory a td a atd. Na to, aby ten soubor nešel změnit, to už je moje věc, abych mu správně odstranil v right pro kohokoliv, čili případně i pro kohokoliv ze skupiny, protože pokud je to třeba ten můj skupinový model, tak patrol i petrol budou ve stejné skupině jako normální uživatele. Čili já musím mít RV, Rnic, Rnic pro ten soubor. V takovém případě mi ho petrol nemůže smazat, ani změnit, ani, ani přepsat si jeho obsah. Jo, takže to je, princip tady toho. Tak, čili toto byly adresáře. Pokračujme nyní ve výpisu různých typů souborů. Buďte tak laskaví a vypište si zase pomocí ls-l adresář lomeno dev. Ano? Administrátor neboli růd může mazat soubory úplně každému. A jiný administrátor takhle. Vícečetná hierarchie v tomto modelu udělat nejde, protože skupina... Skupiny nejsou nořitelné. Nemůžu mít skupinu alfa, ve které budou skupiny beta, gamma, delta, a v nich budou skupiny. Jo, to ne. Skupina je prostě jednoúrovňová. Čili hierarchicky, že by takhle ty administrátoři navzájem si to podřízeně mohli, mohli, měnit, tam jednoduše udělat nejde. Ovšem, na druhou stranu existuje rozšířený filesystémový princip zvaný ACL, čili Access Class, ten pravděpodobně tady brát nebudeme, protože to je hodně velká specialita, kterou nikdo nepoužívá většinou. Nicméně to umožňuje u každého souboru specifikovat jeho přístupová práva třeba per user. Tenhle může, tenhle nemůže, tohle, tamhle to. Čili je to skoro jako v tom Multixu, kde to kdysi bylo. Jo? Je to tam dodělaný, ale jak říkám, není to v tomhle modelu, je to rozšíření tohohle modelu, přes nějaký doplňující funkce a říkám, to by trvalo dlouho tady vysvětlit. Takže to teď opustíme. Tam by to asi implementovat šlo, ale e, nepoužívá se to rutině. Tak, čili, prosím vás, vypište si tedy ls minus l lomeno dev a ještě nejlépe, aby se vám v tom dobře listovalo, si tam dejte, já tady použiju tohle, lomeno dev, devices, svislá čára, less. Když pošlepte něco do lesa, jak tomu říkám, tak to znamená, že je to stránkované a zobrazí se začátek a den si pak můžete pomocí mezery a backspace a page downu a page upu pohybovat po obrazovce nahoru-dolu. Protože zařízení, respektive souborů v tom lomeno dev bude asi hodně. A adresář def, už dopředu říkám, slouží k tomu, že jsou v něm takzvané RO, čili přímé, syrové odkazy na zařízení v tom systému. A právě zde uvidíme písmenka B, což je block device, a C, což je charakter, čili znakové. Zařízení. Blokové zařízení, znakové zařízení. Třeba disk je blokové zařízení, protože disk zásadně ukládá data v blocích zvaných sektory. Zatímco třeba Klávesnice je znakové zařízení, protože kdybyste museli zmačnout 512 kláves předtím, než se vám zapíší do počítače, asi by to nebylo ono. Každou klávesu chcete poslat individuálně, takže znaky posíláte po jednom, čili je to znakové zařízení, žádné sektory v ní nemáte. Takže toto jsou další typy souborů, které existují. Pak tam rovněž v tom devu pravděpodobně naleznete řadu takových jako divných souborů, které i v tom jménu mají za tím jménem ještě takový jako dodatek a ty se jmenují malé L. Malé L je prosím takzvaný symbolický link, A nyní vám o něm řeknu jenom to, že více si o něm povíme v kapitole o file systémech. Budeme mít speciální přednášku na file systémy, budeme popisovat, jak se ukládají file ve file systémech, jak se file systémy vytváří a tak dále a tak dále. A tam se dovíte, jak funguje symbolický link. Nyní je to jenom poznámka, že to existuje. No a teď už to prostě dojedu, tak jako z patra máme tady ještě P, což je takzvané pojmenované potrubí, čili Named Pipe. A pak zde máme ještě malé S, což je pojmenovaný Socket, čili to, kdybyste řekli česky pojmenovaná zásuvka, tak by pro vás rovnou jeli do bohnic, protože to se prostě překládat nedá. Named Socket, jo? pojmenovaná zásuvka, no dobře. Takže to totiž právě bylo kdysi, v nějakých starých Windows, když někde něco nefungovalo na síti, tak to psalo chyba síťové zásuvky. A lidi chodili a vindavali a strkali ten počítač do, tý, do 220, protože to je přece síťová zásuvka. A on se, že co je s tím? Jiskří to tam, nebo kde je ta chyba? Tak jako šukali s kabelem v síťové zásuvce, přičemž se jednalo o network socket error, a to bylo přeloženo naprosto, naprosto nevhodným způsobem. Ono to přeložit lépe nejde. Prostě v síti budeme probírat síťové, použí, síťové funkce. Tam budeme o soketech mluvit furt, a nebude mluvit o zásuvkách, ale o soketech. Nedá se nic dělat, prostě se to nepřekládá. Protože překlad je opravdu nesmyslný v tomto případě. Takže to je tedy takzvaný pojmenovaný socket nebo named socket. A obojí jsou e, takové pseudosoubory určené pro vzájemnou komunikaci procesů mezi sebou. Vysvětlíme později, nyní na to není čas, ale když už jsme začali s touhle tabulkou, tak chci, aby byla tady takhle hezky kompletní. Tato tabulka je důležitá, je to mimo jiné také jedna drobná otázka, která je obvykle pokládána na zkoušky, ne jako asi hlavní, ale když třeba někdo neví na primární otázky, tak se ho zeptám. A znáte aspoň nějaký základní typy souborů v Unixu, tak když mi řekne aspoň čtyři, tak má bod navíc. Takže něco takového, jo, takže prostě je dobrý vědět, že něco takového existuje a když se vám tam vypíše nějaké divné písmenko, tak, tak abyste věděli, co to znamená. Takže nyní poslední část, kolik máme vůbec hodin. 15.51, no už moc těch hodin teda nemáme. No. Takže jeden, prosím vás. Základní adresáře v kořenovém adresáři. Nebudu moc eh, jaksi eh, rozkládat, protože máme 10 minut. On fakt to někdy vypadne, zřejmě to pole není úplně dobrý. Takže už znáte adresář lomeno bin. V adresáři lomeno bin jsou takzvané essential binaries, neboli základní binární, čili spustitelné programy pro běžné uživatele, jako je LS, Password a podobné, které jsme dneska vyzkoušeli. A nebo aspoň si o nich popovídali. Mimo jiné rovněž tam bydlí jeden z nejdůležitějších spustitelných programů, a sice takzvaný shell, čili lomeno bin, lomeno beš například bývá skoro klasický, vždy používaný shell nebo bin kašel, neboli k, jako karel, svatopluk Helena, já tomu říkám kašel, nepoužívám ho moc rád, bež mám radši, ale kašel je v něčem trošku lepší, nebo síšel, no šelu je spousta, zetšel. Zkrátka dobře jsou tam šely používané pro uživatele a tak dále. Tak pak tedy adresář bůd tam uvidíte, ten pro běžné uživatele nemá význam, jsou v něm soubory určené k bootování systému, spíše závislé na distribuci, druhu Unixu a tak dále. V některých Unixech boot ani není, protože ty soubory jsou jinde, třeba na jiném partišnu, který normálně není ani namontovaný. Tak boot d dev, ten jsme právě probrali, jsou v něm ro přístupy k zařízením systému. Zadl je E, čili ETC, ten už jsme taky probrali, jsou v něm konfigurační soubory systému, jako je tabulka uživatelů, tabulka hesel, skupin, nastavení všeho možného, sítě a tiskáren a grafiky a prostě zkrátka dobře čehokoliv. Čili to je ETC, nastavení systému. Tak, FGH. H, tam obvykle najdete home, čili adresář pro domovské adresáře uživatelů. Tam obvykle jsou adresáře, které se jmenují jako user ID toho uživatele a jejich a je, je samozřejmě, že tedy mají permišny, že tomuto uživateli umožňují zápis a e, to ostatní si ten uživatel někdy může i sám modifikovat, jestli třeba pro skupinu taky, nebo to může nechat zařídit ruta. a td, a td. Čili to jsou domovské adresáře, F, G, H, I, -n K, L. L tam asi naleznete adresáře lib, možná dva, lib64 a lib bez indexu, to jsou adresáře s knihovnami. Co to je knihovna, si povíme v přednášce o tvorbě a zpracování programů, čili o kompilaci programů ze zdrojových textů, kde si vysvětlíme, proč bináry ke svému běhu potřebují tzv. knihovny. A ty knihovny jsou uloženy právě v těchto adresářích. LM. pravděpodobně tam uvidíte, jo, ještě je tam adresář Lost plus Found, čili ztráty a nálezy. Adresář ztráty a nálezy je servisním adresářem file systému. Více si o něm řekneme v kapitole o file systémech. Dnes bez komentáře, ale budeme o něm mluvit. M, MNT, to je takzvaný mount point pro dočasné montování nějakých například, například removable médií nebo něčeho podobného. Dnes už se používá poměrně málo, protože se ty média montují automaticky do nějakých jiných adresářů, ale je tam ze z, kompatibilních důvodů. Tak, to by snad bylo. Tohle to N, O, Adresář lomeno opt tam možná máte. Adresář opt slouží k ukládání optional, čili volitelných balíčků, které si například můžete instalovat, ale které nejsou standardní součástí té distribuce. Čili je to něco, co tam být může, ale také nemusí a nebude nikomu vadit, když to tam zrovna není. P. Tam je takový zvláštní adresář zvaný proc. Což je pseudoadresář, on ve skutečnosti na disku neexistuje, ale generuje ho kernel jaksi on-the-fly. Jsou tam zajímavé věci, jednak jsou tam údaje o všech běžících procesech. Čili v něm je spousta podadresářů, které se jmenují jako číslo, třeba 1 nebo 31 212 a tak dále. A to jsou vlastně čísla PIDů neboli běžících procesů. A tam jsou veškeré informace o daném procesu. Obvykle většina z nich je nečitelných pro nikoho jiného, než pro, nebo pro každého jiného, než pro majitele toho procesu. Tak, pak tedy v tom procu jsou i některé zajímavé věci o celém systému. Například, pokud byste si chtěli zjistit, co tam máte za procesor, můžete napsat cat, lomeno proc, lomeno cpu, info, a to vám vypíše všechny procesory, co tam máte, všechny jádra, hodinové frekvence, verzi, výrobce, bugy, který to má, různý ty meltdowny a podobný, tam uvidíte hezky všechny vylistovaný, co všechno tam je za bugy a jak se, jak, jak se s nimi musí zacházet a tak dále a tak dále. Takže to je proc, P, Q, Asi tam budete mít adresář RUN, což je adresář pro takzvané, takzvané transientní neboli, neboli, na běhu závislé prostě pracovní soubory. Jsou tam například proces ID běžících procesů, sokety pro komunikaci s těmi procesy a tak dále. A tak dále. Je to systémový adresář, běžný uživatel v něm obvykle nemá co hledat. RS. Tak tam je adresář sbin, což je podobné jako adresář bin, ale to s znamená superuser, čili takzvané superuživatelské super bináry, neboli jsou to programy primárně určené pro růta. Někteří už je, některé, některé, programy si mohou spouštět i ostatní uživatelé, ale obvykle bude jejich funkcionalita omezená. Některé programy vůbec nepustíte, protože na ně nemáte execution rights a i kdybyste měli, tak řeknou, this program can be run by root only a stejně se s váma nebudou bavit. Ale některé si spustit můžete a něco vám třeba vypíšou, ale nebudete to moc změnit. Tak, pak je tam adresář sys, a to je zase kernelem generovaný, aspoň v Linuxu, pseudoadresář, který obsahuje velmi detailní možnosti práce s jádrem Linuxového operačního systému. Některé jiné Unixy adresář SIS vůbec nemají, je to specifický Unix, Linuxová věc, ale může to být i v některých jiných Unixech, nicméně většina komerčních Unixů adresář SIS nemá. Pak je ještě TMP, ten jsme si probrali, adresář pro dočasné soubory, víme, že má ten sticky bit. Pak je adresář user, to je v podstatě psáno usr, to je v podstatě historicky původní home, tam kdy si bývali, tam kdy si bývali pod adresáře domovské jednotlivých uživatelů, ale to už tam dneska není, když se do něj podíváte detailněji, tak tam najdete jakousi podhierarchii toho, co už jsme viděli. Je tam taky bin, čili je tam user bin a je tam taky lib a je tam taky sbin, a tak dále, a tak dále. Mimochodem, jsem přeskočil adresář share, za to se omlouvám. To je adresář se sdílenými informacemi, které může využít celý operační systém. Čili například eh, international support, čili různé překlady a takovéhle věci. Terminal support a podobné věci, které mohou využívat všechny programy, všechny utility, jak potřebují. Zpátky k tomu useru. Takže tam je například user bin, user s bin, user lip a tak dále. A obecně si řekněme, že je to z historických důvodů a že jsou tam méně základní utility než v Binu, SBinu, Libu a tak dále. Zkrátka to, co není tak úplně důležité, je tady v tom user něco. Nutno ale taky říct, že u některých distribucí už prakticky není samostatný bin a user bin, ale je tam, že jedno z nich je softlink na to druhé. Že třeba normální bin je softlink na user bin, a nebo naopak user bin je softlink na normální bin a tak dále. O softlinku neboli symbolik linku jsem říkal, budeme hovořit dále. No a poslední adresář, o kterým se zmíním, je var. To jsou prosím vás takzvaná variable data, neboli data, která se často mění, nejčastěji logy, čili záznamy o funkci systému a fronty. Tedy například fronta na maily, fronta na tiskárny, fronta na beč, čili dávkové zpracování úloh, dále například krontaby, čili kron je démon, který spouští uživatelské procesy v zadaný čas, a to do, a to do, a to do. Čili tyhle ty variabilní věci, které si uživatelé sami zadávají nebo přichází maily a, a tak podobně jsou obvykle v adresáři lomeno var a tam jsou patřičné podadresáře. Tak, trochu jsem to vzal turbomódem, omlouvám se, ale nerad bych tady zasahl do další, do další hodiny. Tož tak, dotazy, No, u Etoce Passwordu je obvyklé 644. Čili read, write, read, read. Existují soubory, které si aplikace vynucuje, aby měly konkrétní permissions, jinak z bezpečnostních důvodů odmítá běžet, to je třeba právě konfigurace SSH a podobně, ale většinou u těchto systémových se spíš dohlíží na shadow, který je teda opravdu dodržovaný, aby teda ty ostatní neměli nic, čili 6.0.0. A e, jinak e, prakticky v těchhle běžných adresářích se na tom moc jako e, ne, nemění. Tak jak si to nastavíte, tak to máte. Jo, kromě šedou a pár takových důležitých souborů. Ještě dotaz? Není-li dotaz? Velice mě těšilo. Jsem rád, že jsme se tu opět sešli a doufejme, že příští týden budeme šťastně pokračovat. Mějte se krásně, hezké odpoledne a příště na